Tak užíváme si to. My jsme teď měli doma čtyři zápasy. Čtyři těžké zápasy pro nás, protože potřebovali jsme bodovat a bodovali jsme ve třech. Takže dneska ještě zbýval ten poslední krok, aby jsme ještě dneska tu výhru uválčili a celý tým předvedl dobrý výkon a podržel nás Jany a vyhráli jsme to, myslím, že zaslouženě a konečně jsme to měli pod kontrolou ten zápas. Poslední zápas jsem chytal někde v Košicích na turnaji, takže bude to vyšší měsíc, takže jsem se aj těšil, ale byla tam aj nějaká nervozita a kus odpovědnosti, takže jsem rád, že to takto dopadlo. V těchto zápasoch ty presilovky hodně rozhodují a jsou to také momenty, kdy se lámu zápasy a jsme to ustáli a to bylo důležité. No, dali jsme potom nějaké góly naviac a myslím, že jsme kontrolovali hru potom. Prvá tretina nebyla zlá, ale opět ta druhá začátek byl velmi zlý a paradoxně my jsme tam rozhodli o stretnutí a někdy to tak bývá. Ako hovorím, ta druhá tretina nebyla moc dobrá a prostě musíme hrát lepšie tu druhou tretinu, lebo tie nám vypadávajú zatiaľ. A celé Poprad začal dosť agresívne, pritlačil svojho supera ku bránke a v druhej tretine po zabitých goloch ovládol ten zápas, zobral iniciatívu do svojich rúk a vtedy, keď padli tie rozhodujúce góly, druhý a tretí, v podstatě hra už byla jako urobená. Našli dobrý zprávy o hře Novokuznická na CSKA, i když prohráli, takže hráli velice dobře. Proto jsme se snažili připravit na tento zápas tak, aby jsme zachytili, nebo respektive, aby jsme dobře sehráli první třetinu, to se nám podařilo, my jsme ji vyhráli. A v druhé třetině byl takový paradox, že my jsme se bránili, a začali jsme špatně tu druhou třetinu, i jsme hráli v oslabení a v podstatě jsme se jakoby ubránili v tom začátku té druhé třetiny a paradox byl v tom, že jsme vlastně dali tři góly v té druhé třetině a rozhodli jsme o výsledku v té třetí třetině a nechtěli jsme inkasovat a to byl hlavní náš úkol v té třetí třetině. Už jsme se nechtěli tolik tlačit dopředu, ale chtěli jsme jako mužstvo prostě si zkusit tu hru, kdy sám ještě nestalo letos. Kdy vedeme takovým rozdílem a nechtěli jsme, aby tam byly situace, kdy hráči budou chtít hrát na svoje body, ale chtěli jsme jako mužstvo pomoct Kolmanovi a dohrát to tak, že si pohlídáme ten výsledek.